Tak se tedy podíváme na pánské stylové tenisky od značky Nike jménem Air Max Tavas. Tak tedy pojďme na to. Tak jak tedy můžeme vidět, tak tyto Tavasy výrobce zvolil v této šedo-bílém designu s těmito šedivo až bílými doplňky, které stejně i hned ukážeme. Jinak materiál boty jsou vyrobeny z textilu a polyesteru. Když se podíváme blíž, tak opět jedná se o skvělou síťovinu, velmi funkční, prodyšná, především prodyšná, takže jimi perfektně proudí vzduch a zabraňuje tak pocení. Nicméně doplňky, tak i hned zde vidíme v tomto místě klasické logo Swoosh od značky Nike, které tedy boty doprovází i zde na druhé straně boty. Vypadá to opravdu velmi skvěle, opravdu stylové. Nesmí chybět ani velmi typický nápis Nike Air na zadní části v doprovodu s logem. Dále si můžeme všimnout zde na vrchní části jazyka a nesmí chybět ani velmi klasický oblíbený název Air Max Tavas. Zde to je ještě doplněk. Jinak tedy, jak známe u Air Maxů, opět nesmí chybět vzduchová bublina Air Max, která tedy skvěle slouží během užívání, chrání tak vaše klouby a došlapy při chození jsou mnohem více pohodlnější. Tak tedy, to je všechno k videu a pojďme si boty více prohlédnout.